Čuju, ale teď to točím, jo. Já to pustím ve firmě, to nevadí, ne? Tam prostě nikam se to nedostane. No to jsem teď, jo. Nevadí ti to, vy tam budete taky. Nenatočím mě, mi to je jedno. Jo, tebe natočím můžu, vole. Tady máme Máru, tady máme Fábia. Ještě jedno. Nahlas! Ne! Nedělej, kurva! Chápeš to, my máme dokumentaci, ne? Tak proč ne? Nestyď se. Tohle to video nikdy nebude. To je dobře. No tak, cože to je? Dobře. No ona je dobře, jo. Ne, počkej. Co seš teda? Milu. Chtěla bys vyhrát 10 litrů? Jo. A Facebook? Jestli bych chtěla vyhrát Facebook. Ne, jestli bys chtěla vyhrát 10 litrů. No. No, a my jsme z Facebooku. No. True story, bro. Prostě pravdivý případ, brácho. Nebo prostě pravdivá story, víš co. A rozdáváme 10 litrů mezi fanoušky a tady to a oni si píšou. Píšou si prostě, proč by měli vyhrát, vole, měli jsme tam Frérovi, který já jsem přijel teďko, no, maminka, vole, má špatný vozejk. Dík. Maminka má špatný vozejk, píčoviny. Víš, jako ty dojemný příběhy. Jenomže takhle to nemůže fungovat, ne? To ne. Protože to budeš vědět, 10, neboj se, nebo nestyď se. Ne, počkej, 10 dojemných příběhů. Je ti k hovnu. Je ti k hovnu 10 dojemných příběhů. Tak víš co, máš svoje problémy, ne? No. Tak jako myslíš, že, dobře, dejme tomu, jeden frajer je na vozejčku. A má dojemný příběh, vole, já jsem na vozejčku, posral se mi kolečko, vole, potřebuju 10 000 na opravu. Myslíš, že je to jako aktuální, nebo takhle? Ne. Přesně je to píčovina. A my jsme se rozhodli, že takovéhle věci se prostě nesmí řešit. Budeš chtít prostě 10 000, nevím, že si je chceš prostě užít. Dobře, jasně, právě, jenomže tam furt jsou ty jako nějaký určitý pravidla, že prostě je to dojemný příběh, jo, nebo dejme tomu, že já budu na výšku, jo, kdybych chtěl 10 000, tak tam napíšu, protože to je prostě podle toho, kdo má jaký přání, ne? A tam je, já prostě potřebuji, dejme tomu, 10 000, protože půjdu teďko na výšku. Budu to dělat dálkově, musím pracovat, máma je retardovaná, vole. Jo, kámoš má indispozici, prostě nemůže prcat. Jo, chápeš to, ne? No ale vem si, že takové příběhy vydělávají pak prachy. Jo? A já tě furt točím, neboj se. Neboj se, já to nezve... No nebude to nikde, já to prostě dělám jenom... Si pustíme pak my. To nejsou rychlý prachy. Jenomže tady, no rychlý prachy, no, svým způsobem je to úplně to samý. Takže jde o to, že... Nedejme tomu. Mára, na tebe Facebook nepotřebuje, jsi špiča. Ne, my jsme fakt Moraváci, ne, ale zase máme ten svůj dialekt, protože třeba Máti, vole, ta je fakt tady ze severních Čech, ne, tak to je dialekt, vole, to už se pak bere jinak. Ale prostě rozdat 10 litrů. Fabio. Co k tomu řekneš? Proč chceš 10 litrů? Že si chci užít. No a dobře, tak jo, jak bys si služil 10 litrů, kdyby si je teďkon dostal? Šel bych nakupovat. Dobře, rozveď to. Ne, počkej, rozveď to. Protože my už sereme na vozejčkáře, tak to rozveď. Já nevím, ne, tak... No počkej, tak to musíš vidět, ne? Koupil bych tam dárek bratrancovi. A ty seš? Roman. Hele, tak tohle je Roman, jo? A určitě má svoji představu, jak naložit s 10 litrama. Tak povídej tvoji představu. Tak teďko hned bych nastoupil do taxíku a jel bych do Prahy někam kale. Zkus to jinak. Protože my nemůžeme ochtávat pravidla, jo? Tak to zkus trošku dojemně. Hele, počkej, firmo. Hele, true story, brá. Nebo bro. Točíš si jenom bradu. To nevadí, ale mě to je jedno. Hele, jde o zvuk, ne? Takže... Slávku. Já vím, že teď budeme rozdávat asi 10 litrů. Ale proč? Počkej. Ne, pro firmu ne. Jako myslíš, že rozdáváme prachy jenom tak? Asi ne. Potřebujeme nějaký důvod, nebo taky ty sračky, ne? Neposlouchej. Je to kámoš, tak to musí vzít. Seš kámoš, ne? To mi řekneš zítra. No hele, takže kámo, máme tady 3 finalisty dneska momentálně, který by mohli dneska napsat svoje přání. Proč prostě by měli dostat těch 10 litrů? Já jim rozdáváš většinou 20, ale my chcem provizi, víš jak. Takže poslouchej. První přání.
Řekni něco smysluplného, prosím tě, ty vole, nevypadáme jako koti. Auto. Tak poslouchej, Fabio, že jo? Ale poslouchej, Fabio chce teďkon káru. Já vím, že ty si jezdíš ve svým, ale když Fabio chce káru, tak chce káru. Jo, prostě, víš jak, vozečkáři, vole, brm, vole, tady si točí si kolečka, víš co. Já vím, že to bereš. Ale zase potřebuješ trošičku profit, ne? Jako, taky potřebuješ nějakou gráci, víš co, tady to. Počkej, já dokouřím. Ty vydrž. Takže co? Fabio bych chtěl káru. Tamhle klapou podpatky. Jo, aha, to jsou frajeři, tak klapou stejně podpatky, asi zlu lesby. Tak jo, tvoje přání. Já nevím, šla bych na Jméno, nejdřív jméno. Milu. Šla bych na Nexta, pak bych se šla opít, šla bych pařet a zvala bych lidi prostě. Fajn, hele, mimochodem, Next. Kousek tady nahoru, je to prej fakt výborný kebab, jak zmrt. Nebo tam, hele, tak prej tamhle dolů, já jsem o tom slyšel, protože já jsem byl u Paši teďkon, ne, v Litvínově. Tam prej mají dobrý kebab, ale počkej, teďkon, ne, Milu prostě říká, že tamhle dolů, fakt výborný kebab, jo. Vydrž. Fakt výborný kebab. Hele, poslouchej, soutěžíme o 10 000. Je to z Facebooku. Počkej. Bude ti vadit, že budeš na kameře? A o co go? Soutěžíme o... Počkej, budu točit tady Máru. Soutěžíme o 10 000. Je to True Story, bro. Je to skupina, rozdáváme každý měsíc, rozdáváme 10 000 mezi svých fanoušků. Chlape mu chce cígo. No to jo, počkej, ale tak jako, hele, vem si, ale můžeš mít 1 cíga, nemůžeš mít 10 litrů. Počkej, já dám